bájil. Sladké dobré nálady sice nejsou tradíciu chmelu, jak jsou zvyklí na tradíciu chmelu, ale došel jsem tady raz a velice se mi to tu zalúbilo, protože to hlavně připomíná moje mládí, keď ráno čuješ pěsničky, zvyhrnem si rukávy a kalinku a s velikou armádou a podobně, tak to tak připomíná to mládí, to naše prvé máje, keď jsme byli mladí, keď byl svět jako květ, tak tu tak člověk trošku pokreje a dostane takovou silu z těch pěsniček mládí. No. Pokolikátý jsi tady na 1. máje? No, pokolikátý jsou na Chmelitovým brzdě, ale pokolikátý jsou na 1. máje, nejsou si jistý, ale myslím, že 6. nebo 7. krát. Nevím to včil z hlavy povědět. No líbí se mi tu, počasí jakž tak vždycky vyjde, ale moc teplotu nemáte, to u nás je o něco teplejší na 1. máje, aspoň doufám. Tak tu dobrou náladu zaručenou každoročně pro celý kraj. Takže svátek dobré nálady, letos 18. ročník, stala se z takové recese, prvopočátku se stala tradice a myslím si, že každým rokem to gradovalo, až to vygradovalo do současné podoby, kdy letos už to de facto slavíme 3 dny, protože souběh náho teda tomu přál. 3 dny svátku jsou za sebou, 3 dny volna. A jinak je to tak, jak říkal pan Kraus, je to radost i starost, protože nejdřív jsou ty starosti, pak je chvíli radosti, no a pak zase začnou starosti, protože se musí všechno uklidit, musí se všechno dát do pořádku, takže asi takhle. Jak byste to řekl? Tak Kryry patří do Ústeckého kraje, jsou takovým centrem venkovské oblasti zde. Máte tady, myslím, perfektní vedení v čele se starostou. Dokážete tady dělat krásné akce, máte tady perfektní rozhlednu a já, když sem přijedu a vidím, jak se lidi umí bavit, tak je sluneční den, rozhledna se vyspala, kouká na vás do údolí. Vyspali se hrdiní stánkaři, kteří byli v autech a teď otevřeli, vítám je všechny. A samozřejmě vítám lidi, co přišli k nám do Kryr, protože Kryry to je legenda. Kryry to je svátek dobré nálady. Vždy na 1. se scházíme a bude to dneska velkolepý program. Přátelé, budu vám dávat informace, budu vás provázet celým dnem, ale vy nepotřebujete poslouchat dlouhé povídání, vy chcete poslouchat hudbu, dívat se na mažoretky, poslouchat krásný mladý kluky, já už jsem tady po 18. já už jsem součást inventáře, ale tady máme 2 novinky. Ten za těmi klávesami, to je Kuba Richtárek. Ten, který má kytaru, to je Filip Richtárek. Tak to jsou 2 senzační kluci ze skupiny Elements. Thank you.
za ruku, aby vás vzali se jeden tři měsíce u nás ve stolu. Přijde starosta, koukne do stolu, že se dnes si dá znamení, hudba začne hrát a všechno jde tancovat. Jen já si nejvíce hledím svojí sklenice. Po půlnoci, když mám jít, tak budu kolou zaspívat se z vesela. Svítá, pomalu svítá, já mám strach, že happy end je jenom v pohádkách. Svírá, špinavý ruce, jenom prach, aby se měla čeho nasnídat, musela by postele zahřívat. Občas mám pocit, že v tomhle světě není místo pročit, když musí někdo na kolenou o pár drobných prosit. Možná si za to může sama ztratila víru, bojovat za svůj život už prostě neměla sílu. Občas není snadný zvolit správnou cestu, stačí jedna chyba a přijde rychlej sestup. Do ruky dám jí čaj, prohodím vlídná slova, celýho srdce doufám, že jednou začne znova. Dobrý den, tak tady je pěsto plné gentlemanů z Zdravice. Slavnosti, dobré nálady, tak jak jsou vaše slavnosti profláknuté po celém kraji, tak letos to nebude určitě jinak. Takže děkuju, že organizátoři pozvali nás všechny, vy se všichni krásně pobavte a já předávám slovo tomu mnohem důležitějšímu návštěvníkovi. Tak hezké sváteční, vlastně máme, řekněme, poledne. Já jsem rád, že opět můžu být mezi vámi tady v Krirech, v našem krásném Ústeckém kraji, jak pan kolega přeřekl, na ten středočeský, ale vy to, vy už tady nemáte daleko do těch dalších krajů. Já když jsem přijížděl a viděl se nám tu vaši krásnou rozhlednu, tak jsem si připomněl, jak jsme tam byli loni. Jak tam bylo, ano, jak tam bylo výročí, kolik známých jsem tam potkal, a tak věřím, že i dneska zase budu mít možnost tady hodně známých potkat. A protože průvod se řadí a všichni se chcete jí podívat, tak vám přeju, abyste si ten dnešní sváteční den hezky užili, abyste se dobře pobavili, hlavně ať nám vydrží počasí a budu se zase těšit, až mezi vás někdy přijedu. Mějte se fajn, díky. Pravda je s námi, to si počkáte, nikdy se nebudem kazit. Pravda je s námi, však se dočkáte, že se nakonec my budeme nejvíc smát. Svět patří nám pro všechny dosti místa, jen za to cít a plivnout do dlaní. Svět patří nám, a kdo je optimista, ten řečí půjde s námi bez praní. Svůj život utrácí, kdo se bojí snad. Protože svět patří nám, pro všechny dosti místa, jen za to vzít a plivnout do dlaní. Svět patří nám,
život ztrácí, kdo se bojí snad. Víc nám je za práci, za mír bojovat, protože svět patří nám, pro všechny dosti místa, jen za to vzít a vědnout do dlaní. Svět patří nám, pro všechny dosti místa, jen za to vzít a vědnout do dlaní.
Majoretek. A teď tady jsou ty Pink Lady, co mají tu zlatou medaili. Je jich 18 a my je tady vítáme v Krydech. Čerstvě po vítězství v Děčíně. Pink Ladies. Zatančí vám a vy je pozbuďte, stojí to za to. Neon Stars, neonové hvězdy. Neonové Skrill. Děvčata, gratulujeme.